řekneme jméno Josef Winkler, tak každý si představí nemocnici na kraji města, spoustu dalších jeho rolí. A já mám teď vlastně vedle sebe jeho syna z prvního manželství. Ano. Vy jste Jakub? Já jsem Jakub. Jakub. Ano, ano. Jakub Winkler. Ano. Prosím vás, promluvte. Ještě řekněte něco, jak se jmenujete? No, jmenuji se Jakub Winkler. A ten hlas, slyšíte to? Ten hlas je úplně stejný. No, tak lidi to tvrdějí, že no, mám podobný hlas. No, já vás teda vidím poprvé, jo? A poprvé ano. Jste na mě promluvil. A to je, jak kdybych slyšela teda vašeho tatínka. Geny pracují, no. Geny pracují. Teda vás nezapře, opravdu, jako ne. Máte nádherný hlas. Vy sám, co děláte, jestli se smím dělat? Já jsem malíř. Vy jste malíř? Já jsem malíř. Už invalidním důchodu. Vás herectví nějak? No, podívejte se, já jsem v podstatě introvert, jo, a introvert... To říká to se, každý chlap. Ne, to se vylučuje. Introvert nemůže být herec. To říkala i váš táta, že je ale introvert. Nevíte, ale protože každý herec musí mít touhu exhibovat. To je součást talentu. Bez toho to nejde. Vy nejste exhiba, jo? Ne, to já nemám. To já opravdu nemám, takže tím netrpím. Vy jste z prvního manželství, on teda váš táta byl trošku bouřlivák, já znám. On byl trošku dost bouřlivák. No, jo, protože já znám, vlastně jezdíme na besedy s paní Ivankou Devátou, no, která byla jeho, druhá manželka. Ano, ano. Druhá no, i třetí. I třetí, ano, oni taky divoce, ona vypráví zážitky a to teda vám řeknu, to teda musím říct, že klobouk dolů před vaším tátou, co všechno stihl. Teď se o něm říkal, že byl mistr flámů, že? To byl skutečně mistr flámů, tomu nestačil nikdo, dokonce ani sovák ne. A to teda bylo co říct. Vy jste ho takto zažíval? Jak jste to vnímal? No taky, taky samozřejmě. A měl jste mu to za zle? Za zlý, no. Ani ne, spíš jsme si z toho dělali srandu. No. S maminkou, jo? No jo. Mm. I když v podstatě tohleto jeho bouřlivářství vlastně byl takový důvod toho, proč máma s ním se s ním teda rozvedla, že? Protože už to prostě měla plný zuby. Tam byla jedna příhoda, kdy on prostě pozval na Silvestra asi 30 lidí ze všech divadel z Prahy a dokonce i z venkova. A odešel ve 2 hodiny nakupovat něco. A máma zůstala doma a on si sebral všechny peníze a ona neměla ani korunu. A teď bylo 5 hodin, oni měli přijít 7, bylo 6 hodin, on nikde. Bylo 7:30, tak máma se sebrala z babile, zamkla byt prostě a utekla. A těch 30 lidí tam stálo na Pavlači. Od té doby v podstatě, že jo, panuje nepřátelství ze strany, teda ze snulýho pana režiséra Macháčka, že jo, který se nenáviděli s fotrem. No, on byl mezi těma, co zůstal tam zavřený. No, musel sedět, tam zůstal stát na Pavlači. No, takže... A kde byl a tata? Matka prohlásila jako, dost. A to šel na jiný flám, nebo jako? No, pak ho matka našla někde za 3 dny nějakého výtvarníka prostě. Bez bot. A to on vůbec mu nevadilo, že tam má 30 pozvaných lidí, jo? Na to zapomněl mezi tím. Takhle zase váš táta, když se dělalo a když točil role, tak to tak byl to bylo spolehný. Něco jiného, to on prostě ani kapku, jo. To on opravdu jako v tomhle tom byl. A byl to jenom alkohol, nebo to byly i ženské? Já co vím, tak to byly i ženské, oni na něho docela brali. On něco do sebe měl, byl strašně tak. On byl charismatický asi pro ženský, no, takže vím, že já nemůžu ty ženský jmenovat, pač ne, pár jich ještě naživu, takže to nejde. To tak nějak jako střídal, a i když žil s vaší maminkou? Jo, taky. A ona to přezírala dlouho a potom, co vlastně rozhodlo, spíš ty ženské nebo ten alkohol, že se rozhodli? Spíš ten alkohol. To ona jako byla schopná odpustit hodně, ale tohle už bylo prostě moc na ní, takže řekla dost a hotovo, končíme, Pepo. No. Jak to vzal, když mu řekla, končíme, Pepo? No, nevím, jak to vzal, já jsem u toho nebyl, že? Protože fakt je ten, že oni problémy nikdy neřešili přede mnou, jo. Takže já jsem najednou koukal, že jsme se odstěhovali, akorát mi bylo divný, že tam ten otec najednou není, že jo. No, takže opravdu musím říct, že tohle oni neřešili přede mnou. Vy jste se potatil v tomto směru, nebo ne? Jako jak myslíte? Co se týče ženské? Ano, třeba, tak ano. A to já jsem hluboce zaostával. Zaostáváte? Hluboce zaostával. To znamená, že jste ženatý?
Byl jsem ženatý. Aha. Taky dvakrát. Dvakrát. No tak to moc nezaostáváte, ne? Akorát po třetí on si ještě vzal dvakrát tu samou. No teď já taky. Vy také tu, vy jste si dvakrát vzal tu samou, takže vy jste no, tak vlastně byl jednou ženatý. No tak si jakoby nevzal, ale žili jsme spolu, jo, ono to vyjde na stejno, že? Hmm. Takže vy jste měl vlastně jenom jednu manželku, kterou ano, jste si vzal dvakrát tak, a počítáte tak to za dvě manželky, no, jo? Tak. Hmm. Slabota. No říkám slabota, no. Amatér. No. Chcete to ještě dohnat? Nebo už? už jsem línej. Když se stále se opakují vlastně ty staré filmy, staré seriály, díváte se na to? Mm-hmm. Dívám rád. Já teda teď nevím, jestli máte nějaké děti, ty se na to ještě také dívají, na svého dědečka? No tak to je jaký komplikovaný, já mám nějaký nevlastní, jo, ale to je jedno. Povídejte, to mě zajímá. Ale ty se na to dívají taky, ty se na to dívají. Ty se na to dívají taky, aha, samozřejmě. No. Takže, a vlastní nemáte děti? No, abych vám řekl pravdu, já nevím. Aha, no tak to jste se přece jenom trošku potatil, že? Já bych do toho nerejpal, já nevím.